Dobrý den. V následujícím videu se zaměřím na úpravu elementu product name. Například Heureka totiž doporučuje uvádět v tomto elementu informace o výrobci, řadě a produktovém čísle. Některé e-shopové platformy však tyto informace nedokáží správně vyexportovat a je třeba feed upravit pomocí Mergáda. Začneme tím, že zjistíme, které produkty neobsahují informaci o výrobci. V rozšířeném nastavení vyhledávání zadáme vyhledat všechny elementy product name, které neobsahují proměnou manufacture. Výběr uložíme a přesuneme se na kartu pravidla, kde s ním budeme dále pracovat. V dalším kroku totiž chceme přepsat původní hodnoty elementu product name tak, aby obsahovaly námi požadované informace. V tomto případě název produktu a jméno výrobce, tedy elementy product name a manufacture. Pro vytvořený výběr zvolíme pravidlo typu přepsat a do volného políčka zapíšeme pomocí symbolu % oba zmíněné elementy. Pravidlo uložíme a nezapomeneme aplikovat. Podobně můžete s elementy a proměnými pracovat i při dalších úpravách vašeho feedu.